What the fuck? Cože? What the fuck? Oh, kurva! Slez dolů, debile! Klídek, neublížíme ti, jenom chceme ten frnet, co máš v ruce. Když jako umím ještě One Direction, kdyby něco. To je dobrý. Hele, dobře, přeci se nějak dohodneme, ne? Nechci žádný násilí. What the fuck? Jako dost krténi. Jsme jí dobře setřeli, co? Dobře, konec randy. Tak pojďte, nasedat, jedem za Vaškem, nesmíme ho nechat čekat. Kurva Vašek! Holky, něco vám musím říct, projebice skončila. Takže jste vlastně... Takže jsme ten alkohol pašovali úplně zbytečně. Ano, přesně tak a je mi to moc líto. Omlouvám se. Do prdele! Tak, a tak to končí náš příběh My Little Pony s Václavem Klausem. Jaký z tohoto příběhu plyne ponaučení? Nikdy nenuťte poníky schánět alkohol. Naschledanou.